Zdravím vás u 101. dílu mého pořadu Dvojí metr, anebo i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o plynovém pokrytectví. O cenách potravin v České republice, dále opětovné varování před kyberzločinci a na konci několik velmi zajímavých dvojích metrů a komentářů ze sociálních sítí. A jak jsem slíbil, dneska to bude o plynu, o potravinách, o plynu, o potravinách nebo o nápojích. Jdeme hned na to. Začnu nápoji. Tak tady vidíte tu absurditu současné vládní koalice. Tak oni v daňovém balíčku schválili, že i balená voda, kojenecká voda bude v té základní sazbě, což je 21%. Načež tedy stan v Senátu chtěl v rámci novely o daní z přidané hodnoty prosadit, aby Balené přírodní minerální kojenecké vody patřily do té snížené sazby. To je těch 12 Toto jsme navrhovali my a daňovém balíčku nám to neprošlo. To vidíte tady, článek z 29. listopadu. Jo, dokonce v tom podpor podporovali KDU a Piráti. Tak, střih. To platilo jeden den. Pak tam přišel ministr financí. Zbytek stanura a zase bylo všechno jinak. Jo? Tady to máte článek, ten druhý. Musíme to fakt jako velmi pečlivě sledovat, že to, co platí v pondělí, už v úterý platit e, nemusí. Takže tady máte z 30. článek DPH u minerálek se přes rozpory v koalici zvýší, to znamená nezmění. Zůstane to tak, jak je to v tom daňovém e, balíčku. Jo? Tady to máte hezky. Proto jsme jako Senátorský klub KDU a nezávisli při schvalování ozdravného balíčku Senátu podpořili doprovodné usnesení, které ke snížení daně vyzývá. Takže sice to teda nebudou navrhovat e, některé koaliční kluby a senátoři ze stanu Pirátů a KDU, ale aspoň přijmou doprovodné usnesení. To nám všem zlevní tu kojeneckou vodu, to doprovodné usnesení. To gratuluju. Jo, takže takhle asi nějakým způsobem probíhá debata Vládních poslanců a senátorů. Vtipné na tom ještě je, že já tam vidím ještě jeden kontrast. Kojenecká voda je v té základní sazbě DPH a v té nižší jsou potraviny. A často jsou ty potraviny jako nezdravé: sladké, slazené, tučné a podobně. Zatímco obyčejná voda, kojenecká voda, je v těch 21%. Jo? Tak to je první takový jako za mě trochu problém, taková nelogičnost na základě jakoby čeho se to rozdělilo, co je v nižší sazbě, co je v základní. Ta druhá je, že víno, přesto všechno, co se o tom napsalo a co se řekalo a co se slibovalo, tak má nulovou spotřební daň. Jo, to už není DPH, ale spotřebka i přesto má nulovou, jako, jediná, jako jediný alkohol. Eh, tak tady vidíte, že ta vláda v tom ustoupila e, lobingu z tohoto e, pohledu. No, já, konzistentně řekl, že bych, já jsem konzistentně říkal, že bych tu spotřební daň na víno normálně zavedl. E, vtipné je, e, že e, jako jeden z argumentů někteří koaliční poslanci, například předseda z výboru, pan Bernard e, říkal, že ta kojenecká voda je v základní sazbě i v jiných zemích. No, tak když se podíváte, tak spotřební daň na víno je zase běžná ve většině zemí EU, z 16 zemí z 27. Jo, takže oni vždycky ten příklad, co funguje někde jinde, tak berou tam, kde se jim to hodí. A tam, kde se jim to nehodí, tak tam, jak si to nezdůrazní. Jdeme dál. Demonstrace na Slovensku. Demonstrace příznivců opozice proti Robertu Ficovi. Tady to máte, dost bylo 50 tisíce lidí v Bratislavě protestovali proti vládě. Protest svolávali, svolali opoziční strany progresivné. Progresivní Slovensko, svoboda a solidarita, křesťansko-demokratické hnutí. Tak, proč já tady o tom hovořím? Hovořím tady o tom, že mě docela zajímalo, a tenkrát mě zajímalo, protože tenhle ten článek a ty, ty demonstrace byly ze 7. prosince, to bylo minulý týden, jestli se také o nich bude psát jako o dezolátech, jako o lidech, kteří chtějí svrhnout vládu, nerespektující demokracii, kteří nemají zuby, bla, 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 to, co se dělo u nás. Do dneška, točím to v pondělí, 11. prosince, jsem nic takového nezaznamenal. Takže tohle to zase tady jako zmíním jako takový dvojí metr, byť to není v té rubrice, že demonstrace proti vládě v České republice mají ty negativní nálepky a diskvalifikace, demonstrace opozice proti vládě na Slovensku, to znamená stejný princip, ovšem naopak tady mají podporu z toho mainstreamu. Jo, tady to jakoby krásně vidíte. Když se podíváte, tak já ty demonstrace hodnotím z toho, jestli tam došlo k nějakému porušení zákona nebo k nějakému násilí, a nebo ne. V momentě, kdy ne, tak to prostě není možné, jakoby, když se mi to hodí, řešit selektivně. A to se u nás děje permanentně. Takže tolik demonstrace příznivců opozice na Slovensku budu to dál sledovat v porovnání s těmi českými. Green deal otočka 180 stupňů. Uhlí versus skapalněný zemní plyn. Tady má to odkaz na takový odborný článek. Prestižní studie ze Spojených států LNG je pro zemi emisně mnohem horší než spalování uhlí. Takže potom tom všem, co se tady všechno děje, tak nakonec se zjistí, že to je zase jinak. Přední vědec z Cornellovy univerzity v Americe v analýze konstatoval, že LNG je pro zemi kvůli úniku metanu emisně horší než spalování uhlí. EU včetně Česka přitom na LNG hodně vsadilo. Proč to tady říkám? Je za prvé, že vidíte, že to, co platilo před pěti, deseti lety, já jsem se takhle rozčiloval v, v televizi na Primě s Luďkem Niedermayerem, že vždycky se říkalo, aby lidé investovali do plynových kotlů, dostávali na to dotace, a teďka se jim to za, za, za pár let zase zakáže, a teď se má e, investovat do, do tepelných čerpadel, jo? a za pár let to zase bude jinak. Jo? Prostě takhle se nedá, nedá fungovat. Tohle to není možné. Tady se z toho Green Dealu, jak říkám, stala posvátná kráva a permanentně se mění. Takže. Tady pak si ten, ten článek je fakt docela obsáhlý, tak se na to podívejte. Ten odkaz zase najdete pod, pod videem. Ale e, zajímavé na tom je, protože já v tom budu pokračovat, že to LNG e, jakoby nás teďka v této chvíli ovlivňuje. Já jsem tady pro vás připravil takovou mapku světa. Teď to tady uvidíte: ty šipky. To modré je LNG, červené je normálně plyn v potrubí, potrubní plyn. Já už jsem tady o tom hovořil, a tak jsem si nechal udělat a, a posvětit to od odborníky, že to mám správně jakým způsobem to vlastně teďka funguje. Tak já vám to teďka řeknu. Mám, mám to rozdělit na Evropskou unii, Rusko, Spojené státy a Čína. To jsou ty největší hráči. Jo? Takže Evropská unie z velké části přišla o levný potrubní ruský plyn, jakkoliv ten teďka roste, k tomu se zase dostanu v druhé, v té poslední rubrice dvojí metr. Takže potrubní plyn, ale nahrazuje ho pomocí LNG. Tak, nicméně Evropská unie byla nucena investovat do terminálu a přepravních cest na LNG, což je násobně dražší. Tragicko, komické je, že země Evropské unie tvrdě pracovaly na redukci závislosti na ruském potrubním plynu, to je ta červená šipka, aby následně zvýšili, včetně České republiky, odběr ruského LNG. To je neuvěřitelné. Tak, Rusko. Rusko ztratilo podstatnou část zakázek na dodávky potrubního plynu do Evropské unie, jakkoliv třeba teďka v směru k České republice to roste, byť nám vláda slibovala nulu. Výpadek do, do značné míry nahradilo jednak vývoz do Číny potrubního plynu a do Evropské unie dodává podstatně více LNG než před krizí. Blázinec. Spojené státy. Kontrakty s azijskými zeměmi nahradili lukrativní kontrakty do zemí Evropské unie. Takže my kupujeme to LNG ze Spojených států. Americké LNG tvoří aktuálně téměř polovinu dovozu z zemního plynu do Evropské unie. Čína po vypuknutí krize využila situace, začala ve velkém a za velmi levno kupovat ten potrubní ruský plyn, takže Rusko to vynahradilo ten výpadek v Evropské unii vývozem do, Číny a zároveň poklesl čínský, čínský import drahého LNG, Tady máte zase znova pro, eh, pro přehlednost tu mapku světa. Takže takhle. Mám pocit, že trošičku jsme jako za, za kašpárky. Jo? Tak tady to máte a my jdeme dál. Ceny v obchodě. Velké téma minulého týdne. Myslím si, že to bude až do Vánoc. Tak. Udajná pravice eh, ve vládě která má dneska všechno. Má vládu, má sněmovnu, má senát, má prezidenta, má většinu hejtmanů a přesto kňourá, že za vyšší ceny potravin může opoziční politik. To je jako neuvěřitelný. Mě by zajímalo, co by všechno chtěli, aby přestali kňourat, že to mají ve svých rukách. Takže pravice se tady rozčiluje nad ziskem agrofertu. To jste si mohli všimnout. U energetických společností nebo bank tam najednou ale o, o tom zisku mlčí. To je zajímavý. Rozšiřují se nad výšší marže. Zajímavý. V jiných oborech to neřeší, včetně řetězců. Včetně řetězců. Dále někteří jejich politici, dost pravidelně na Twitteru, a jejich příznivci se podívají nad nízkými platy ve firmách Agroferdu. Furt se bavíme o pravicové vládě, jo? Tak já jsem se díval, na jaké jsou ty platy v tom potravinářství a oni jsou srovnatelné, jsou podobné. To není tak, že by všude bylo dvakrát tolik a v, ve firmách Agrofertu méně. No a na konci, že je to prý oligopol. Že tady funguje oligopol. Tak, zaprvé pokud ano, pak ať zasáhne úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Proč teda nezasáhl? Ale jestli oligopol teda za mě někde funguje, tak je to v řetězcích, v telekomunikacích, možná v energetice a tam jakože nic. No, je to, je to velmi zajímavé. Já to moc jako nechápu. Oni mají zřejmě pocit, že asi Babiš jako z někam zavolá a zlevní. Vycházejí asi z toho, co mi tady poslal jeden pán, že si tady někdo stěžoval, zdražili energie OK, plyn OK, zdražilo se stavební materiál ale paprikové chipsy za 61 korun a dal to na Twitter. A Tomáš Čupr a označil tam, označil tam, rohlík, že jo? A Tomáš Čupr jako majitel tam odepsal, tak to vidíte v malinkém dole, zlevní to, jdu to napravit. Jo, takže možná, jako si třeba majitel je schopen takhle napravit ceny jednotlivých položek, tak tohle to třeba takhle funguje. Nevím, jak to funguje v Agrofertu, ale myslím si, že tak, takhle se ta cenová politika opravdu jakoby nedělá. Jo? Tak mě by zajímalo, jestli teďka ty paprikové brambůrky, ty chipsy stojí míne 61,90. Jinými slovy, když to schrnu, tak zase přesto všechno, že tady pěti koalice ovládá úplně všechno, tak je tady posedlo s babišem. Takže já jsem to takhle napsal, že tady je posedlost. A tady mi mimo jiné, těch reakcí jsem měl víc, Jiří Chaloupka odepsal. Při vší úctě, kdo má na ceny potravin větší vliv? Vláda nebo dominantní výrobce? A jaké je jméno dominantního koncernu, združujícího výrobce a zpracovatele potravin? Chápu, že musíte dělat svou práci, ale prosím, ne tak o Katě. Takže zase za to může Agrofert. Já jsem říkal, že když byl Babiš premiér, tak za to mohl on. Když je premiérem Petr Fiala, tak za to může ta firma, která to vyrábí a tudíž jako Andrej Babiš. Jo? Takže vlastně vždycky za to bude moc, ať už je v koalici nebo v opozici. Takže tam jsem potom na Twitter dal ten obrázek, si poselí Babišem, nedá ti spát, vidíš jej všude i ve snu, pomůžeme ti. Psychiatrická klinika fakultní, všeobecné fakultní nemocnice, tady jo, takový jako forek. Načeš mi tady nějaký Mirek K, napsal, Patriku, s Babišem existuje a je to poslednost pozitivní, tak je to, oni jsou pozitivní. A víš proč? Lidé nechtějí, aby se takový nevychovanec, estebák, zloděj, darebák a ještě někdy dostal k moci. Lidé nechtějí, aby se dostali k moci takový, teď to je zprostý, vlez něco jako si ty Havliček, Schillerová a podobně. To je mimochodem vnímání demokracie ze strany těch lepších voličů. A proto se o Babišovi stále mluví, aby přesvědčili i ostatní voliče. Já mám pocit, že to je přesně naopak. Jestliže někdo tady ovládá úplně všechno a furt se vymlouvá na opozičního politika nebo celou, celé hnutí, tak spíš ty body ztrácí, než získá. Tak přesvědčili někteří, některé, kteří volili ano a voliče nerozhodnuté, tak podle průzkumu to vypadá spíš opačně. O tom, že země s Babišem v čele není to správné. Že Babiš a jeho ano by zemi dostali na dno, přivedli ke krachu. Zatímco teďka, teď to teda, teď to teda jako frčí. Jo? Jsme jediná země, kde je pokles, pokles reálných mest a kde jsme se jako jediná země ještě nedostali na tu předcovidovou úroveň. Takže perfektní. Tak, no a teď si vemte, že tohle to jakoby píšou ti příznivci. A že, že, že novináři si zachovávají určitou neutralitu. Tak já vás vyvedu z omilu. Protože v této souvislosti přišla i mně otázka v rámci absurdní ankety týdeníku Respekt, kde byste očekávali nějakou žurnalistickou kvalitu a serióznost. A je to přesně ten dvojí metr, já jsem to i v té odpovědi jako tam řekl. A ta otázka, opoziční strana ano kritizuje vládu za vysoké ceny potravin, zkusíte požádat předsedu Andreje Babiše, aby v novém roce Agrofer ceny potravin nezvyšoval? to se takhle opravdu seriózně zeptá respekt. Že mi takhle někdo argumentuje v televizní debatě, někdo z vládních politiků, tak beru, že to je nějaká obrana, kterým jako předepsali jejich PRisti. A že se na to zeptá respekt, to je neuvěřitelný. No, a abych ukončil celou tuhle tu pasáž s trošičkou nacázky, tak tady vidíte, to mi přišlo Whatsappem, jak se říká Lego Nutella. A tam je pan premiér, který je teďka expert na Nutelu. E, takže se aspoň takhle můžeme pobavit. Jsem rád, že e, my Češi bereme i tyhle ty věci jako třeba drahé potraviny. Mimochodem úplně stejné, jako jsou třeba v Německu nebo v Rakousku. A u nás jsou dražší. Jo, tak je prostě vidět, že kdo si tam tu marži, kdo si tam tu marži dává. Takže my bereme tohleto s takhle s humorem a my jdeme na ochranu spotřebitele. A než se pustím do Kyberšmejdu, ještě jeden návrat, protože minule při tom stém díle jsem se tomu nevěnoval. Sněmovna schválila ve třetím čtení státní rozpočet na rok 2024. Jak to dopadlo? Bez překvapení vládní koalice nepodpořila ani jeden pozměňovací návrh opozice. Jo? Ani jeden. Jinými slovy v překladu, všechno, co my navrhujeme, jsou asi hlouposti a blbosti. A všechny pozměňovací návrhy, které prošly, tak byly koaliční. Jo, já, já tomu tíhle tý taktice nerozumím. Já, kdyby byl koaliční poslanec, tak se snažím přesvědčit klub, aby jsme aspoň pro něco selektivně, jakoby výběrově jako hlasovali, aby se neřeklo, že jsme takový ten válec. Jo? Ale nic prostě. Takže neschválili vůbec nic. Ehm, největší úspora e, na straně států v úvozovkách je ona úspora návrat dotací solárním baronům zjednodušeně, to znamená návrat poplatku za obnovitelné zdroje a za distribuci na faktury pro e, spotřebitele a pro podnikatele. Takže tím stát ušetřil 55 miliard, my to všichni zaplatíme, firmy taktéž, tudíž oni to zase promítnou do cen zboží, takže je nějaký předpoklad, že v lednu se zvedne inflace lednu, funoru na rozdíl od jiných zemí, kde EU už ta inflace klesá. No, já jsem si k tomu našel, že Národní rozpočtová rada ve svém vyjádření k návrhu státního rozpočtu na rok 2024 už dříve konstatovala, že průběh úpravy výdajového ho rámce státního rozpočtu a státních fondů byl nestandardní. To jsem říkal i já by vytkla například převedení části rozpočtu do mimorozpočtových fondů. Například do státního fondu dopravní infrastruktury. O tom jsem já mluvil přímo na mikrofon. U něj se předpokládá negativní hospodaření v rozsahu 18 miliard. Oni tam tu půjčku z Evropské investiční banky převedli pod ten státní fond, takže se to vlastně jakoby nezobrazí v tom státním rozpočtu. Takže on pak na oko vypadá jako, že je lepší. Jo, to je za mě, za mě nefér tady. Opět návrat k tomu, o čem jsem před chvilkou hovořil, to znamená z programového prohlášení vlády. Motem pro působení vlády v oblasti veřejných financí je šetřit na státu a ne na lidech. No a tady máte hned celý poplatek za soláry hodila vláda na odběratel elektřiny. Vrací se od příštího roku. Tak, ať si každý udělá obrázek sám. Nyní návrat k boji s kyberšmejdy a s kyberzločinci. A za to prolítnu v rychlosti a připomenu, že 31. ledna budu dělat velmi zajímavou a obsáhlou konferenci na tohleto téma kyberzločincům za přítomnosti jak zástupců bank, kterých se to jakoby týká, které mají detailní informace, tak i policistů, kteří to šetří. Tak, začneme tady. Článek na novinkách opět o světa varující, varující před. Šmejdy, typickým příkladem teďka nově jsou SMSky informující o spožděné zásilce nebo blížícím se doručení, které vyzývají příjemce, aby klikl na odkaz pro potvrzení jména, adresy a tak dále. to znamená, že jakoby ty podvody se přizpůsobují té době. Tak je, je před Vánocema, spousta lidí si něco objednává nebo něco někam posílá a teď samozřejmě očekává, že může přijít nějaká reakce a je tam nějaký odklik a ten je nebezpečný. Vy na to kliknete v domění, že se jedná o ten balíček, o zásilku a podobně. Takže teď se s tímhle s tím roztrh pytel nikam prosím neklikat. Jo, I přesto, že jste něco někam poslali, něco si objednali. Tak, Tady jsem pro vás připravil takovou infografiku, že teďka i v médiích se o tom hodně píše, tady vidíte, že to je v zásadě teďka každodenní záležitost. Opravdu v tomhle to je fakt lepší na nic neklikat a radši někam zavolat a ověřit si, jestli ta dotyčná firma nebo Česká pošta nebo banky poslali nějakou sms nějaké vyrozumění. Prostě principem je, abych to úplně zjednodušil, prostě neklikat na odkazy v sms tak tady komerční banka, například, tady to vidíte, zase varování řeší stovky případů kyberkriminality denně. Jo, denně, a teď tady máte zase odkaz na to, jakým způsobem se tomu vyhnout. V České spořitelně, to je další odkaz, tam je to vlastně zase horší o to, že ti kyberzločinci využili toho, že v České spořitelně dochází k spojení dvou aplikací: mobilní aplikace, bankovní aplikace George pro přístup k účtu a George Klíč, který sloužil k potvrzování transakcí a přihlašování místo SMS práv. Tak ty, tyhle ty dva systémy se spojují. Takže tady vidíte, že. Ty podvodníci využívají toho spojení George Klíč a George. A tady máte ty příklady. To je další odkaz, to je přímo ze stránek České spořitelny. Jo, tady to máte. Nyní zde stáhnout. Jo, tam je nějaký odkaz www.ceska-george.cz online. Jo, nesmysl. Tady, dobrý den, tady virtuální asistent George. Detekovali jsme, že máte v telefonu zastaralou aplikaci George a je nutné ji aktivovat a aktualizovat. Pokud aktualizace neprovedete, nebudete moci od 8.11. pracovat s účtem v mobilu pro zaslání odkazu v SMS, tisněte jedničku. Jo, Takhle zase špatně. Jo? Tohle to všechno. Tady máte ukázky reálných podvodů. Opět neklikat. Na nic neklikat. Není nic jednoduššího, než zavolat do České spořitelny. Oni vám řeknou, že na 90% že jsou to podvodné SMSky. Takže opatrně na to. Já se k tomu opět budu vracet, že už teďka mám další dvě, tři zprávy kolem kyber a zločinců a my jdeme, vynecháváme politickou korektnost, aby jsme nebyli dlouhý a jdeme rovnou na dvojí metr. No a pojďme energicky, když už jsme u těch energií, do podrubriky dvojí metr. Minule jsem měl vstý díl a tam jsem zapomněl vlastně říct takový nejsympatičtější tweet ohledně dvojího metru, který napsal svého času, a je to vlastně před rokem a půl, Ondřej Šimíček. Včera jsem měl v Praze několik zkůzek. Nechal jsem auto na parkovišti a jel do práce metrem. Patrik Nacher jel podle mě do práce dvojím metrem. No, to mě přijde docela vtipný, já jsem tady minule nezmínil, protože těch odkazů na dvojí metr je tolik, že jsem na to úplně zapomněl a on se mi, Ondřej, připomněl. Tohle by si zasloužil určitě cenu, já mu něco dám, asi nějaký metr, protože tohle mě přijde docela vtipný. Tak, ale abyste viděli, jak ten dvojí metr žije dál, tak minule jsem to točil minulé pondělí, to bylo 4. prosince. A 4. prosince a tam Zábranský, to je radní v Praze, napsal tento tweet, Stal jsem se silně alergickým na spojení dvojí metr. Strašně často, když někde vidím, slyším, jak ho někdo používá, používá ho nesmyslně. Za dvojí metr označuje něco, co není dvojí metrem, protože srovnávané situace jsou v něčem zásadně odlišné. Tak, stal se z něho prázdný buzzword, buzzword, buzzword. Tak, já jsem myslel, že to byla, on tam neoznačil, že to byla reakce na mě nějakým způsobem. No pak jsem zjistil, na co to byla reakce byla to reakce zřejmě na tenhle ten článek, který vyšlo v euru. Dvojí metr po Pirátsku. Společné podnikání se šmalcem. Ano, účast v dozorčí radě za každou cenu. Slovní spojení dvojí metr na české politické scéně spopularizoval převážně poslanec Znutí Jano Patrik Nacher, který tak pojmenoval svůj vlastní videoblog. A teďka tady Jan Palička popisuje situaci, kdy Piráti opakovaně v minulé radě, to bylo právě 4. a i dnes, po týdnu 11. kritizovali Šmalce, Vladimíra Šmalce, že má jít do dozorčí rady Pražské plynárenské. Přitom Vladimír Šmalc, jak se tady uvádí v tom článku, je jediným společníkem společnosti Solotron, jejíž prostřednictvím drží podíl ve společnosti Energomonitor. Dalšími společníky jsou pak mimo jiné Pirátský místo starosta města Brandýs nad Labem Patrik Zandl a Michal Bláha, který je dlouholetý registrovaný příznivec strany, a v říjnu se stal e, řádným členem pirátů. To je hlídač státu. Jo, takže takže e, on tady popisuje dvojí metr, takže že, podnik, že někteří Piráti s ním podnikají, ale do dozorčí rady pražské plynárenského nechtějí. Nakonec aktuální informace dneska byl zvolen 6 hlasy z 11, takže jen tak tak do dozorčí rady Pražské plynárenské. Takže tolik takový návrat dvojímu metru a teďka jeden aktuální. A vrátím se, tím se nám to krásně propojí k tomu dnešnímu tématu ohledně, ohledně plynu. Takže dvojí metr a aktuální situace kolem plynu z Ruska. Josef Sikela ještě v červenci psal dnes jsem vládním kolegům oznámil jednu důležitou věc. Za první poletí jsme nedo, neodebrali ani kubík plynu z Ruska. Zásoby přesto zůstávají na rekordní úrovni. Příprava na blížící se zimu tedy probíhá velmi dobře. Zásobníky jsou naplněny z 88 Tak, ani kubík. No a teďka se to najednou samozřejmě začalo nějakým způsobem měnit, už to tak neplatí, takže tady mám různé tweety tady pán, demokratická opozice, fakta a data ke kauze ruský plyn, teček nám ruský plyn, křetínského plynovodem, Eurostream, ano. Jsme koncová destinace? Ano. A teď je tam odkaz na to, že si to můžeme ověřit. Lukáš Kovanda. Od minulého měsíce se bez výraznějšího zájmu médií citelně prohlubuje závislost Česka na dovozu ruského plynu. Dovoz ruského plynu probíhá přes stanici v Lán na hranici se Slovenskem. Až 40 plynu, který nyní Česko dováží, je z Ruska. Narůstá i dovoz ruské ropy do České republiky. Letos nejvyšší od roku 2010, ukazují data Českého statistického úřadu. Tak tady první dvojí metr je v tom, že to se stát za předchozí vlády, tak je to všude v médiích. Všude v médiích. Tady jsem našel jeden. Takhle článek. Nápadný do Česka opět začal proudit ruský plyn. To je takové konstatování faktu. Jo, kdyby to bylo za ano, tak by tam samozřejmě k tomu už byly různé komentáře, jak politici hnutí ano, zvyšují závislost na Rusku. Tak to je první dvojmetr. Ten druhý je... Podívejte se, jak příznivci pěti koalice se teďka vymlouvají. Jo? Takže předtím oslovovali nula plynu z Ruska a teďka půl koně, půlka koně. Patriku, ty si fakt myslíš, že jsme na konci světa že všechny trubky končí v České republice? Jinými slovy, že to přes nás jenom protýká a končí to někde jinde. KruTon, pletete si odběr a závislost. Závislost je výrazně a prokazatelně nižší než za vlády holdingu. Takže sice roste odběr, ale závislost klesá. To je zajímavý kulatý čtverec. To, to, jako s tím se už fakt jako nedá argumentovat. Takže teďka bude odběr ropy větší než předtím, odběr plynu taktéž, ale závislost na ruském plynu se bude zmenšovat. Teď se nebudu vracet k tomu, jak je to ekonomicky pro nás výhodné nebo ne, že potom kupujeme ten skapalněný plyn LNG. Je to dražší a stejně to je z Ruska a zbytek z Ameriky, ale jdeme dál. Patriku, jsi inteligentní. Víš, víš, co je odebírat a být závislý? Musíš vědět, vy jste závislí na vašem vůdci. Tak zase, to znamená, že my odebíráme a závislí nejsme. Jdeme dál. Tady už ministr Sikela 25. listopadu přiznal, někteří obchodníci začali do ČR od října dovážet ruský plyn. Takže máme tady třetí dvojí metr, a to je, že zatímco předtím za to mohla vláda, tak teď za ten odběr nemůže vláda, ale někteří obchodníci. Jo, takže vlastně v zásadě neexistuje situace, za kterou by mohla česká vláda. Naproti tomu za všechny situace mohla předchozí vláda. Geniální. Tady to máte, jsem vám to i vizualizoval hezky, kampaně vládních stran. Znovu to zvládneme i bez ruského plynu. Ruská ropa v EU končí. Před chvilkou jsem vám řekl, že za poslední 13 let nejvíc. A pod tím je realita. K tomu se nebudu vracet, to jsem říkal. Aktuálně našel jsem si demagog. Ukončili jsme závislost na ruském plynu. Označil za nepravdivé tvrzení. Ruský plyn Česká republika nadále odebírá. Navíc navýšila odběr ruské ropy na rekordní úroveň. Takže tady to máte bílé na modrem Jo, dokonce. Aktuální informace 5.12. Lukáš Komanda klamání veřejnosti, do Česka tečou až stovky milionů kubíků ruského, ruského plynu. Tak, takže tady si myslím, že tady jsem vám to rozebral na molekuly, no a k tomu zase, podobně jako u první rubriky, ať to trošičku ukončíme s nadsázkou, takový vtip, který, mi, který jste mi poslali. Tady se baví ministr Sikela s ministrem Válkem, ministrem zdravotnictví. My jsme teda dvojka. Ty pořád ovážíš ruský plyn a já neumím sehnat léky. A ministr Sykla odpovídá. Klid, vlasto. Prostě zase řekneme, že za to může babiš. Tak si myslím, že to je naprosto, to ani není vtipný, to je dokonce pravdivý a my jdeme na poslední rubriku. A dnes pro vás mám dva zajímavé komentáře ze sociální sítí. První, František Cerha, což je poradce... A asi i tajemník pana premiéra Petra Fiali, který se pustil do médií. Hlavní bulvární médium v zemi není Blesk, ale seznam zprávy. To, co předvádí jejich editoři v honbě za kliky, je fascinující. Kdyby byl majitelem bulváru, hned bych je angažoval. Skvělá práce. Jen teda pak nebrečme, až nám tu povládne Babiš s Okamurou a Reichlem. Tak, já teďka ani mě tak ani nezaujala ta první pasáž, která útočí na média protože to občas prostě někomu ujede. Já jsem kritický k novinářům a k médiím. To tady říkám férově. Co Fakt se snažím být férový. Takže zvlášť, když František Cerha není politik, tak si může dovolit být razantnější než, než politici. Jo? Takže to já nekritizuji. Mě tam zaujala ta druhá věta. Jen teda pak nebrečme, až nám tu povládne Babiš s Okamorou a Reichlem. Což prozrazuje... Že vlastně ty novináři mají sloužit jako obraný val. Takže vlastně ta, ta média, tady máte černé na bílém, že ta média mají očerňovat opozici a buď chválit vládu, anebo aspoň pomlčet o, o tom, co dělají špatně, protože jinak hrozí, že se vrátí babiš s Okamurou a Rajchlem. To je za mě nebezpečné. Tahle stabeta. Ne to, že něco vyčítám novinářům. Jo, protože tam já musím férově říct, že někdy prostě ta volba třeba titulků, ty clickbaitové titulky, tak jsou opravdu nekorespondují s tím obsahem. Jo, tady se hárat nebudu. Ale to, že vlastně tady mu ujelo ta věta, že vlastně ta média, když bych to měl přeložit, mají sloužit proto, aby se už jsem nikdy nevrátil do vlády Babiš a nevládl s Okamurou, to je za mě nebezpečné. Takže proto zajímavý komentář. Druhý, Kult aut. to mě fakt jako zaujalo, Bývala novinářka Veronika Sedláčková. Jsem přesvědčena, že až v České republice zmizí kult auta, kdy kus plechu vypovídá o společenském statusu a až společenské uznání získá spíš ohleduplnost k druhým, i místu, kde žijeme, změní se všechno. Takže my tady žijeme v jaksi režimu kultu auta, já teda nevím, jak se to projevuje, docela by mě to jako zajímalo, ale tohle to mě fakt jako zaujalo. Jo? Ten, ten boj proti autům a e, e, jakoby, že se z toho stává takový mainstream, jo? že kdo jezdí na kole a, a, a bojuje proti autům a všeho druhu, dokonce i proti elektromobilitě e, a, a snižuje se počty pruhů v Praze, když jedete, jo? to je fakt zajímavé. Takže počet aut roste, ale počet pruhů klesá z různých důvodů, tak nevím, nevím co je to. Za mě je to spíš nějaký moderní kult, jako vymezování se vůči, vůči autům. Jo, já to, já nechápu, nechápu to. Je to to samé, jako kdybych na jiný způsob kritizoval používání mobilů, kde všichni do toho koukáme, včetně mě, furt. Navíc nevíme, co nám to dělá s mozkem, když člověk furt jako telefonuje. Všechny ty všechny ty vibrace a, a ty frekvence, tak se pojďme vrátit k pevným linkám, že jo, Jakoby tak jo, rozumíte, jako prostě nevím, ale kult auta, to mě fakt jako zaujalo, třeba to Veronika Sedláčková rozvede, já to tady budu moc se k tomu vrátit, no, až, až tady dotočím, tak nastoupím, nasednu do svého auta a budu dál pokračovat, jo, to takhle jako e, říkám. Tak, tím bych se s váma dneska rozloučil. Opakuji, že i přesto, že to je napsané černé na bílé, viděli jste bílé na modrém, tak to nemusí být černobílé a těším se s vámi opět příští týden na viděnou a naslyšenou.